Krásný den, dámy a pánové, vítejte v dalším díle pořadu 6F Talks. Dneska s absolventem Vysoké školy ekonomické a zakladatelem portálu Proudly, Janem Klusoněm. Vítejte. Dobrý den. Mohl byste na začátku srovnat, v čem je váš portál jiný oproti těm hlavním portálům, jako je Jobs.cz nebo Práce.cz? Určitě. Proudly není klasickým kariérním portálem nebo pracovním portálem, ale je to kariérní showroom. Na rozdíl od pracovních portálů, kde jsou v podstatě pracovní nabídky, když si člověk vybírá klasicky práci, popisy pracovních nabídek textově, Proudly je částečně zmixnuté, by se ho říct, s reklamní agenturou, protože my i pomáháme těm firmám komunikovat a pokomunikujeme jejich firmní kulturu, jejich pracovní prostředí skrze různá multimédia, jako jsou fotografie, videa a další zajímavý obsah. Vy jste absolvent Vysoké školy ekonomické. Co vám VŠE dala nejvíce pro například tu práci, kterou děláte? VŠE mi toho dala hodně. Já jsem studoval tady bakaláři 6 let, což je taková kuriozita, kde jsem studoval informatiku, což mi dalo základy k nějakému webu vůbec, jak fungovat a podobně, jakoby, co se týká IT. A po 3 letech jsem si říkal, buď to bych to musel ještě trochu kousek prodloužit, nebo začnu studovat něco, co mě víc začne bavit. A šel jsem zde na multimédia v ekonomické praxi, kde jsem se naučil všechno kolem fotografií, videa, grafiky. A víceméně tady ty dvě znalosti jsem spojil dohromady a mohl díky tomu vzniknout Proudly. Super, to je úplně fantastická reklama pro VŠE, vyloženě všechno, co se tady učilo, teď využíváte. Jsme rádi. Když se podíváme na trh práce v současnosti, tak můžeme vidět nějaké poměrně významné změny oproti tomu, jak to bylo dřívějšku. Mohl byste vytyčit nějaké hlavní trendy, které v současnosti na tom trhu práce jsou? Určitě. Na ty trendy právě reaguje i Proudly, proto jsme ho postavili tak, jak vypadá. Je to z toho důvodu, že díky průzkumu Univerzum, což je největší kariérní průzkum v Čechách a vlastně i ve světě, víme, že mladou generaci už dneska nezajímají takový ty klasické benefity, jako je služební telefon, jako je automobil, protože každý už dneska ten telefon má a většinou ještě lepší, než se dostává v těch firmách, takže nepotřebuje. Nějaké tablety, počítače taky ne, většinou každý má vlastní notebook. Ale už je víc zajímá spíše přátelská pracovní prostředí, přátelská firemní kultura nebo kreativní a dynamické pracovní prostředí. Super. Budou asi hlavně velký rozdíl mezi generacema, mezi třeba například generací X a Y, které vy osobně vnímáte, jako kdybyste měl říct třeba dva hlavní rozdíly mezi těmito generacemi a jak se prolínají do toho pracovního očekávání. Je tam určitě právě rozdíl v tom, že ty mladší generace jsou zvyklí, že vyrůstali už v době multimédií, každý s chytrým telefonem, sociální sítě, nějaká komunikace. Je tam právě vidět, že spíše konzumují ten multimediální obsah než klasický textový. Je to i vidět normálně, když denně se na Instagram nahraje přes 80 milionů fotografií, takže jako to obrovské číslo. A proto oni si vybírají obsah, který bude zajímat. A stejně tak právě i v pracovním prostředí si vybírají, kde vlastně oni by chtěli dělat. Pro ně je důležité, aby jejich práce měla smysl a aby je hlavně ta práce bavila, aby je naplňovala. Protože oproti generacím předchozím se už smazává rozdíl ve work-life balance. Dřív to bylo chápáno jako, že život a práce, člověk jde do práce a potom konečně může žít. Ta dnešní mladá generace, ta už to spojuje, že život a práce je totéž a proto chtějí, aby je to bavilo. S ohledem na tyhle ty změny, jak na to firmy reagují? Jak se snaží nalákat takovéto zájemce? Je tam mnoho věcí, na které jak reagují. Za prvé mnohem více komunikují na studenty, právě u nás i na Proudly, kde ukazují právě, odhalují svoji firmní kulturu, odhalují svoje pracovní prostředí. Pokouší se nabízet právě těm mladým lidem to, co chtějí. Chtějí udělat atraktivní kanceláře, ne aby člověk seděl klasicky za počítačem, ale už můžeme vidět v těch kancelářích golfové simulátory, houpací sítě a všechno možné. Takže určitě, aby tam měli atraktivnější prostředí, taky nabízí už flexibilnější pracovní dobu, což dnešní mladá generace taky chce, aby si ten čas mohli nějak řídit sami, protože, jak už jsem říkal, my to spojení s tím životem, takže když se jim zrovna pracovat nechce, tak aby nemuseli a zase naopak. A určitě větší i nabídka home officeu než v dřívější době. Pokud budu jako například absolvent Vysoké školy ekonomické hledat zaměstnavatele, budu se snažit najít vhodného zaměstnavatele, co pro mě bude klíčové a na co se budu ptát budoucího zaměstnavatele? Určitě bude klíčové to, abyste se v té firmě cítil dobře. Takže priorita by asi měla být, s kým se tam budete potkávat, kdo bude váš nadřízený, zdali si tak jen sednete, zdali vám sednou ty prostory, protože nikomu se nemusí líbit to, že nevím, například bude vymalován na křiklavě oranžovou a člověk si řekne, tady by se nezvládnul být 8 hodin. A určitě také je důležitý prostě firmní kultura, aby si sedli s hodnotama firmy a cílem a víceméně vizemi, jak tam ta firma směřuje. Na portálu Proudly máte velice dobře zpracované ty profily jednotlivých firm. Děkuji. Je to
hlavně ty součásti té prémiové služby. Mm-hmm. Kdybych teď měl být kritický vůči tomu portálu, tak většina těch inzerentů, těch prémiových, tak jsou velké společnosti, jako je třeba Škoda Auto a velké korporace. A moje otázka zní, jestli to není zkrátka tím, že ty velké korporace na to mají finance a že se zaplatí ten pozitivní obraz toho svého pracoviště a snaží se tak nalákat své zaměstnance. To znamená, otázka na vás je, jaká je záruka toho, že skutečně ten zaměstnanec budoucí dostane zajímavé pracovní prostředí, které vy tam tvrdíte, že dostane? My to zpracováváme to my a vždycky to jakoby na našich kameramanech, fotografech, naše art director to zpracovává, co tam na té kartě bude, nebude. Samozřejmě, že když tam by byl rozhovor s někým lidem, někoho tam potkáme a řekne nám, můj šéf je blbec, tak to jako někde se tam u nás nezmiňuje, což je logické. A protože my vždycky stavíme na tom, co tam je na té firmě pozitivní. A my věříme právě to, že jako každý člověk je jiný, tak každá firma je jiná a každý se hodí do jiné společnosti. To, že se například mě osobně nemusí někde ve společnosti líbit, neznamená, že dalších 1000 lidí tam nebude chtít pracovat. Z toho důvodu takhle komunikujeme i s firmami, aby se nestyděli, že když nemají fotbálek nebo právě ten golfový simulátor nebo takovéhle věci, takže zase jsou zajímaví třeba svým příběhem, svými lidmi a nebo svojí atmosférou. Takže určitě dá se tam právě najít díky tomu ta firma, která by člověka zajímala na pravdě. A to, že tam máme velké společnosti, je tam samozřejmě je tam z toho, že velké společnosti mají větší budžety, tudíž pro ně to není takový problém vyzkoušet nové věci, ale zároveň taky to mají občas i nařízeno například z globálního trhu, že jako vidí, že jejich třeba mateřinka komunikuje nejen trhu, kde komunikují podobně. Ale máme tam i malé společnosti, máme tam rodinné podniky, kde máme například eurovýtahy z Jakuba Výmyslického, máme tam právě i startupy, Storytellers, mladé agentury a momentálně chystáme ještě více startupů. Super, Storytellers mimochodem jsou také absolventi Vysoké školy ekonomické. Kdybyste se měl podívat na budoucí pracoviště třeba za 20 let, v čem se bude lišit oproti tomu současnému, jaké jsou trendy, které budou směřovat do budoucna? A já bych tady tu otázku asi rozdělil do dvou částí. Jedna bude, jak se tam bude pracovat, protože mnohem více v dnešní době, než kdy dřív, se počítá s manažerským přístupem k lidem, což je takový antropocentrický přístup, že lidi se berou skutečně jako lidi a ne jako dříve, že to je v podstatě výrobní jednotka, která udělá svoji práci a jde domů, takže už se s nimi komunikuje jinak. A tady to bude ještě mnohem víc provázáno do budoucna. A jak bude vypadat ta práce bude mnohem intelektuálnější a taková ta klasická ruční práce bude postupně přebírat stroje, ale věci jako je kreativa, věci jako je rozhodování manažerské a podobně, tak to někdy v stroje zatím, aspoň zatím ty stroje nebudou moc přebrat, takže určitě tady tím směrem se bude víc klasická práce jakoby absolventů i v podstatě všech potom normálních lidí. Mm-hmm. Vy letos slavíte první rok. Jaké jsou vaše ambice do budoucna s portálem Proudly? S portálem Proudly naše cíle jsou to, aby se tam každý mohl najít práci, která ho bude skutečně bavit a skutečně firmu, kde se bude cítit dobře. A z toho důvodu chceme právě do konce roku, aby tam bylo aspoň 200 společností, aby jsme mohli komunikovat, ukázat jejich atmosféru. A jednáme už i o nějaké spolupráci v zahraničí, protože jak říkáme, že každý je člověk jiný a může pracovat do jiné firmy, tak přece naše zemička je celkem malá a tudíž bychom chtěli, aby si ty lidi mohli vybírat takovéhle firmy a pracovní nabídky ideálně po celé Evropě nebo ještě lépe po celém světě. Mm-hmm. Aktuálně máte kolik společností? Momentálně jsme na 60 profilech. 60 profilech. Výborně. Tak vám moc krát děkuji za rozhovor. Děkuju. A vy, pokud chcete být stále v obraze, tak odebírejte náš kanál 6F Talks.